Hej, to je blbě vlastně, já tady nemůžu takhle odkrývat toto. Stupni to. Byl jsem v tom záběru. Hej, je vedro, tak ticho. Kluky tu hudbu samotnou představí. No pak už bude to druhý, ne? Hraje, mi přijde, že to jako říkám strašně toporně, že vím, co najdu, vole. Znova, vole. Těžká role, co? Já... Ticho, ty jsi to zkazil. Tak to ještě natočíme jednou a pak na to koukneme, jo? Jasný. Dobrý den, můžu se vás na něco zeptat, my točíme anketu. Ne, chce toho. Ne, je nezrozumí český mod, tak... Prý se tam hodně fetuje, co třeba na tohle říká? Já nesu feťák, já jsem alkoholik. Chtěla bych pozdravit jednu holku, jmenuje se Kača Horvátová, jo. A Gelu Sakovou do Prahy. Ještě uděláme jako fiktivně, řekni, že ti to něco říká. Říká ti něco Urban Development? Jo. Ale nevím co, jako jo. Se zeptejte tady. Já chodím na pěto. Jo? Jo. A taky chodíš na pěto? Jo. A já. Já. A kam chodíte? Tady u nás, do hospody. Mávac! No ale rozhodně na hlas teda, v každém případě. Minimální hlasitost je toto. To budeme mluvit celou dobu takhle? Proč do té síly hlasu dáváte ten šílený akcent, jako? To my jako nejsme to? To samo. Ne, to nemusíš. To můžeš ten hlas akorát zesílit. Ale nemusíš do něho dávat ten... My ho tam ten akcent máme, akorát no, že když křičíme, tak nás to... Sorry, já jsem chtěl vidět něco do kamery. Takže. Ježiš, to je máslo, podívej se na něco tam. Panoušci! Klapka! Tak. A teď vám to všechno řeknu, jak je to v undergroundu. Jo, my když jsme začínali, tak jsme si prostě jedno dne řekli, že si koupíme nějaký desky. Tak jsme šli, koupili jsme si nějaký desky a hnedka jsme udělali díru do světa. Prostě ten večer jsme šli do nějakého klubu. Vyhodili jsme tam toho ňoumu, co tam hrál, ty vály prostě. A začali jsme tam pálit ty pecky jednu za druhou a od té doby to jde s náma jenom nahoru. No. Jo, jo, on má pravdu. Klidně kůř. Ne, tak kůř. A nehůl prostě, neber žádný drogy na tom záběru. Jako.